Mám s nichtem. Jasně. Ani jsem netušila, jak to bude jednoduché. Teda bylo by si to je fajn. Děkujeme vám, že jste přišli. Ale pozdě. Nevadí, my zase musíme dát. Tohle to jsem si dlouho psala, jsem si dala, nebudu si to kupovat. Vy máte svoje lidi, které tak prostě pro vás, nebo to jenom takhle, to pan Hruška, pan Hruška, to si dělá, pan Hruška, jsem si objednal pana Hrušky. Je, děkuji moc. Já jsem si všechno prohlídl. No jasně. No to je slon se zvyhnutým s ocasem, ale dejte si to pojď si to sami. Dám si to díky, ne, ne, slon. Takže ještě jedno, všechno krásně. Tak ty, je. Tak ty, dá. Tak ty, dá. Vlastně to je dárek tady od Honzíka a jeho nápad, jeho iniciativa. Zatleskáme Honzíkovi. Ano, ano, máte zde jídlo? Vy ne, ostatní. Yeah,
to dává. Až Anička drží půl, není to krásný. Takovej, kde jsme potřebovali. Výborně, ale teplou dobu. Takovej, kde jsme potřebovali příště, až budeme slavit. Tak. A jak to je? Je malou mandarinku a ta dva tady malou. Je? Moc? Moc? To je to. Je to každý krát, možná dva dny, já nevím. Je. Ale jako... Ten Honzo, ty jsi tam hodil... Já jsem tam nic nehodil. Hodil jsi tam tu vidlič, ne, tou vidličkou. No ale protože ty jsi tě úplně vyrušil. Soir de loi. Soir de loi. Voní, kde voní fakta. Pan to je totiž... Figaro, a já se
Jsme tady